Tak tyhle nože máme v nabídce už velice dlouho. Byla jediná chyba, že k ním nebylo pořádný pouzdro, což mě velice mrzelo, že se z toho důvodu zřejmě neprodávají, protože to byly vynikající čepele od firmy Camillus z oceli 154CM, dobroušené, dokalené panem Zdeňkem Štorem, ten dodělával i střenky z různých dřev. To skvělej nůž. Bez pouzdra je každý nůž tak trochu poloviční, takže jsme nechali udělat tyhle ty speciální vertikálně horizontální pouzdra. Tady je, jsou zcela symetrický. Je takový můj patent, co jsem vyzkoumal, že by se dalo. Tady jsou vlastně takový nouzový očka pro vertikální nošení, rozepinatelný popruhy pro horizontální nošení na obě strany a samozřejmě tahle ta klopa umožňuje rozepnutí nalevo i napravo, takže ten nůž se dá nosit v mnoha polohách. Samozřejmě se dá tohleto i odepnout. On ten nůž tam v tom pouzdře drží velice dobře. Tudíž není potřeba skoro kryt. Ale s tou krytkou to vypadá líp. Bylo to spíš myšlený tak, že v případě horizontálního nošení by tam ta krytka byla, ta klopa. V případě vertikálního nošení je v podstatě zbytečná a ulehčilo by se. Proto v vertikální nošení lze sundat i ty řemínky. Patenty na nich jsou hlavně proto, aby se ten nůž dal připnout na opasek nesundaný z kalhot, abyste nemuseli při každém nasazování tohle nože vlastně sundávat kaťata skoro, nebo minimálně vytahovat pásek, takže se to dá připnout. Tady jsou další očka ještě na upevnění k výstroji, třeba přivázání k noze a různé jiné variace. Takže takovýhle pouzdro, s tím se možná budete, pokud se osvědčí, setkávat v tom našem handmade podání častějíc, protože je vyšpekulovaný a teď se bude jenom zkoušet, jestli to je to pravé nebo není. Případně něco přibyde nebo ubude. Existuje ještě jedna varianta, že tyhle ty očka jsou potom navlíknutý na těch popruzích pro horizontální nošení. To se objeví pak na dalších modelech nožů. To si ukážeme na videu. Takže zbývá 5 kusů. Vlastně už jenom 4, jeden je prodaný. Na fotkách budou pak jednotlivé kresby a barvy dřeva vidět líp než na videu.